Narupu to. Jak to ova točí, ty vole. Ne, toč vole, já si nechci slepší, vole. To je jedno, to je přípravová fáze. To je dlouhé video. Jste kokoti. Já ho musím vidět. Koukejte, jak si tady Buggy honí ptáka. Co ty máš vole na Hera, celé? ty vole, hera je pečení. To je náš sponzor. Jo. Sponzoruje? Dostaneš 3 kostky Počkej, jej, přibliž to. Počkej. Hera. Náš hlavní sponzor. Wink. Ty vole, ten nebyl, hej, A fakt, naše hlavní jo. hvězda už nebyla. To nedáš. On Magor. Co to je odsaz? Pankrokraždy! Ježíš, to je vůl. Ty krávo! Ježiš, to je vůl. Počkej, do píči, tady tak. Dobrý, jo. Ty vole. Do píči. Zízí to? Ty vole. Hej, ty si pilo 50.